on my neck, chrome drop top. Zdarec lidi, vítám vás u nového videa a tentokrát jsem tady s Tomem. Ahoj. A zdravím vás ze serveru Survival Games a z téhož názvu téhle minihry, což je taky Survival Games. Já už to teda dlouho nehrál, takže teď jsme to zkoušeli. Já taky to asi měsíc. No a moc jsme si to jako spalili můj výborný Minecraft po dlouhé době. Teď jsem mi tak dlouho nestalo, že by mě prostě spalo Minecraft. A nějak jsme zkoušeli ten parkour, což teda mě moc osobně nejde, ale dobře. A je pětka, ne, nějaká, tak můžeme na tu pětku a ta pětka je tady. Oh damn! Dobré, dal jsem to. Jo, nic. My jsme si řekli s Tomem, že budeme teamovat. že chceme aspoň jednu výhru. Poctivě, hezky. Hej, máš vedle sebe Luxio, tak ho zkus zabít. Tam vedle tebe, ten, no. Zkus ho nějak prostě, nějak ho... Protože on ho zabít, ne? No ano, zabij ho. Protože on nám pak bude dělat problémy. No má celkem dobré věci. No jako ne dobré věci, bude mít dobré věci určitě. No mám pěkný šmutí. No, smutné ještě nějaký. Já on mi vzal Iron Man, ten týpek. Já jsem dole, já jsem musel skočit dolů, protože... Zabuzo? Jak to má hituje už? Jo, nice. No, už jsem někoho tady zabu... No. Dalšího. Mrtvý. Okej, okay. Ty jsi mrtvý? Já možná ještě vyhraju. Ne! Sakra, mě zabil. A zabil jsem toho týpka. Tak to nebá. A dobře jsem se tady naskyl celkem. Teď jsem se toho celkem dál do červy, než jsem... Ne... To, musíš to být nějaký třeba, ale ten nápis jsou celkem takový, že jsou strašně to... Že jsou strašně jako kdyby malý. Takže tam moc nějak streamovat je celkem těžký. O já, pierdole! Ok, jsem tam. Pojď tam tomu. Jo, super. Jo, tak jo, Tomo, tým, já tě vidím, jsem napravo, jo. No, nevím, kde je to město, asi tam budeme běhat, vidíš? Po tvojí pravé straně. Jo, já zkusím na ten střed, tady dost druhého. No, na střed, ale potom, jo. Tam. Jo, jdu rychle troly vyberu. A pak utíkám teda tam, kam si říkal ty. Mám perly. Mám meč, další perly. Nemám. Ok, jdu tam. Tam je všetci. Jdu všichni tady do té vody. Chod tam, hej, já tam jdu. Jo, už tam jdu. A musíš jít tak, jakoby trochu doprava. Půjdeš pod takým strom? Já jsem tam chodil pérdolníkem, už jsem na tom... No to seš ty, ne? Tu je kopa čestěk. Jo. Kde seš? Kde já čest pojdu, ale? To je nějaký Florian. To bych jako mohl zabít. Pojď. Kde seš? No tam doprava. Já jsem na takém kopci, kam si ukazoval. A to je ten tým. Ne na kopec. No asi to budou nějaké věci. A já bych tam k němu mohl dostat. No nevadí, tak pojďme po samom, alebo je. Ale jdi. Já jsem Pako. By mal být nějaký tajný otvor. Malu. Já jsem teraz. No toho Floriana musím zabít, to má dobré věci. Jo. No ani tu, si neškrtl. Tuto je.
co? Zamišlená že čestka. O tomto městě nikomu ani muk. No to je to, že tím vidí na videu. Takže nevím, jestli ani muk. Ale jako mohl bys mě jako tak trošku naznačit, jako kdy aspoň si bych měl ten přehled. Jo, tady jsou, že já mám lepší. Tady je, tady někdo je. To má za jménem VIP nebo Helper. Deluxi, to prdele. Hej, fakt. Tady je Luxi, já půjdu zabít. Jakože, nemám zlé věci. To je jako taky ne, ale bojím se se, brutálně. Boty vole, Luxi. Nice. Ty vole, to je taková svině. Jož už mora, kamo povedl, dali jsem 3. Ne! Povedal šli 3, Luxi tam je střílel, plus tam mě vozobával ten týpek. Další na tom tam šli z toho kopce. A kde jsi? Bol. No, mrtvej. Nice. To bol nice kill. This is Sparta! Oh. Tak. Nice. Oh. To se pak podívám. No, to jsem se, no. OK, no, tak dáme znovu tu štěstku. Ne, pojď do dvojky, Arena 2. 2-2. Oh. OK, tak tam vyhrál, nice. Jsi mě hezky pomstil. Zabou Luxio i s prvokem jsme to vrátil. 2000 years later. OK, musíme si věřit tomu, musíme to dát. A kde jsi? Aha, tam jsem, já tě vidím. Na tvoje levé straně. Ne, já tě vidím, já tě mluvím. Tu za mnou je to, hej? Tam, kde jsem. Jo. OK, mám perly, zase, nice. Vy dva jsme čorkovali jednu čestku. Jo, teď tu čestku už ne. Vzhledem k tomu, že mám úplně nefrt meč. Mám úplně nefrt. Já vůbec. Já mám úplně blbý. Jde tam těží. Už tam jdu. Už ho zabije. Já meč. Já zabiju, bacha tomu. Bacha. Bacha tomu, bacha tomu, utíkej, tomu utíkej. Vidíš pa? Ty, nebo jsem je. Jak se jde za mnou? Ne, nevím. Ale nikam si šel, aby ti pravdu řekl. Zase tam jistu a zase tu jsou dvě věci. Jo, a jak to? Co jako, to jsem jako vždycky řekl faune, nebo co? No, to jsou také dobré věci. Jo, tady. Jo, tady je ta helma. No, tu, to je vždy. Jo, tady je. Máš. Ty vohos. Dobrý, potřebuji kalhotky nějak. Já se nesťu ukážem další město, ještě lepší. Ne, okay. Za mnou. Chceš perlu jednu? Mám. Okej. Okay. Pojď teraz. Takže tohle je taková trošičku... pokud tohle hrajete často, tak co tu je? Jo, a my jsme načili čanky, dobrý. Máš luk. No a tu dole. Nemám luk, ale mám šupu. Dobře dole. Tu dole, aha. Dneska... Máš perlu? Jo. Lebo jiná cesta vol nie, hej. A ne, že skočíš aj tam. Ja no poď dole. Ja tam poď za tebou. Poď. Ok, ja perlu mám. Tu sú niekedy také dobré veci a teraz tu je nejdeš. Cesta len. To si robíš perlu. Jasne. Poď minulom videu, to mám nahrané, čo tu bolo. Tu je pasca, hej. A viem, ale tak si nemáš, máš tie perly, takže si dostaneš ven. Cesta ven. Už to portnul ma hore. Jo, som tam. No ako nic moc tam nebylo. No, raz
tam sú dobré veci, no uvidíš, no, keď minulom videu, čo tam bude. No tady, tady máš taky ešte veci, dívej. Už potom, už teraz môžeš tam vyhľadať a hľadať ostatných. No. Ok, vyfajtíme všechny. Jo, to je taky celkem dobré veci. Nejsou, jo, ty máš, aha, ty máš ešte, tam bolo aj... Máš na tebolko? Nemám. Máš? Nemám. To tu máš jednu. Keď jo. Pôjdeme do takého boja. Jo, okej. Okay. No bych si ho asi mohl snít, ale to ještě malo HP. A to se taky to regeneruje. Okej. Ten do nich. Takže já si budem chodit na to ještě, aby jsme tak jako měli hezky spočítaný. Ještě nás je 6. Za námi, hore. On je skoro full, já počkej tu, kempy. Pro. Já mu zdrhnu, neboj. Ne, podaň ho. Jo, aha. On se dal těž na té vůdku. Ne. Teraz ty doň, choď, ja sa budem. Čo? No, ja ho nedám, kámo. Ja ho nedám. HAX! LOL! Začína. Oh, stoj na mieste, ako. Tebe to nejak padlo. No, LOL. No, ty sa sprsil. Že, ty, tak na, ty máš dve? Ne. Jo, tak nejde dolů, budem tady kempit hezky. Bacha, tady jsem nějaká slečna, tak tady půjdu do dnou zabít. Nahaj, jsem tam měl sebe celkem dobrý věci. No, co? Jsem mrtvý. Počkej, já se nějak risknu. Ale ne zase dobrý věci, aby jsme se mohli někam dostat. To neskočím, teď jsem to. Ten jump jako jde, ale... Že si jedného na druhý, první, ten, hore. A třetí. Nebo z těch troch? Jo. Víc. Mám multi-kill. Ne! Fuck! Já jsem si ho nevšiml, možná poslední pokus. LOL. OK, tak dám ještě asi poslední arenu a teď už musí vyjít. Tomo, teď už musí vyjít. Musím mi vyhrát. Pojď do nějaká? Pojď do pětky. Pojď do pětky, tady je dost volného místa, no. Nice. Já jsem, aha. 20. Teď už tohle musím teď dát. Zavrlo, mám dvě perly, ale nemusíme žádný věci. Já tam asi skočím, vyberu to. To čo jsou za věci? Nice, mám věci. Nice. Kristi. Adelka CZ přišla ma zabít. Zdraveným mečem. Já mám goldovej. A mám se celkem dobrý věci. Nice, dobře já teď, teď jsem se to hezky rozkempil. Co máš? Něco, co bych já potřeboval? Ne. No to bych nemohl zabít, tyhle. On je legendary. Ty vole, ty si to děláš na srandu. To asi nezabiju, že? Já jsem zabil! Nice! Co jsem? Nice! A teď viděl, ty ho taky kombo dostal. Nice! OK, tak vydali jsme nakonec oba dva. Každý jednu arenu, sice nespolu, ale i tak. To bylo taky dobrý, si myslím. No. Takovej kill, kámo, to jsi neviděl. Dobře já. Takže jste ten boj uvidíš. Tak, pokud tam nedalo video, dejte like, odběr, koukněte na tady tomu pohled. Pozrite na kulou pohled. Když bude okay. V popise, alebo... Jo, prostě kliknete na...
to video. Koukněte i na náš superový kompeťák z hry Counter-Strike Global Offensive, který jsme si taky pěkně naskillili, to hlavně to se s tím HVPčkem. Je to minulé video na obou dvou našich kanálech, nebo možná u mě to bude určitě, nemyslím. Ale to najdete. OK, tak to je asi bude všechno, pro více miniher stisněte like a já se s vámi tady loučím a zatím čau. Ahoj.